Hezký den, vážení přátelé, zdravím vás z webu životbezraní.cz. Dnes nový článek na téma prokrastinace. Chorobné odkládání, které vás stojí skutečně hodně. Prokrastinace neboli chorobné odkládání je problém, který ze svého života potřebujete vyhodit, pakliže chcete dosáhnout života bez hranic. Asi každý z nás někdy zažil, že se mu do něčeho nechtělo. Každý z nás má někdy den, kdy má tendenci k odkládání. Jednou za často není problém. problém problémem se to stává, když se to odkládání stane chronické, neboli se stane součástí vašeho standardního životního postoje. Takové odkládání se často nazývá prokrastinace a ukazuje na něco, co je vaším častým společníkem. Tímto krátkým úvodem jste teda odpověděli na to, co je prokrastinace. Pojďme k dalším častým otázkám. Proč většina lidí odkládá? Většina lidí má strach udělat rozhodnutí. Celé dospívání, základní, střední a vysokou školu, případně první zaměstnání, na to, na to nejsme příliš dobře připravováni. Stále nám někdo jiný říká, co máme dělat, jak se máme chovat. A co je od nás očekáváno? Nikde nedostaneme trénink na to nejdůležitější, co budeme potřebovat ve skutečném životě. Rozhodovat se. Převzít odpovědnost za výsledek rozhodnutí, i když se někdy stane chyba a případně tuto chybu opravit. Ve škole jsme navíc vedení k tomu, abychom se snažili o dokonalost, tedy abychom měli dobré známky. No a když vyrosteme, dostaneme se do reálného života, tak většinu z nás pojme hrůza. Dělat rozhodnutí a ne za to následky, protože je reálné, že prostě uděláme nějakou chybu. Většina lidí tedy raději volí variantu rozhodnutí oddalovat tak dlouho, jak jen je to možné, aby nemuseli čelit případnému zklamání a pocitu, že se lhali. Odkládají a dělají to opakovaně a tak se to stane jejich zvykem. Zvykem, který přeroste v životní postoj a určí jejich osud. Co vám prokrastinace chorobné odkládání bere? Jestliže vás toto téma zajímá nebo se vás nějak osobně dotýká, klikněte pro více informací na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Jestliže se vám článek bude líbit, sdílejte ho s lidmi, kteří jej potřebují číst, nebo prostě na sociálních sítích. Přeji vám krásný den a mějte se krásně. Nashledanou.